dnešního videa. Takže zhruba před už více než měsícem jsem v angličtině vydala video, což měla být taková jako příprava na druhou sérii Zaklínače, kdy jsem mluvila o různých monstrech, která by se mohla objevit. A právě jeden z vás se ptal, jestli bych mohla udělat tohle video i v češtině. A já v té době už jsem nenatáčela, jsem měla pauzu od asi 15. prosince a slíbila jsem, že to natočím na začátku ledna. A pak jsem se k tomu nějak nedostala. Vůbec se mi do toho nechtělo. Možná taky proto, že ta druhá série mi přišla taková jiná. Já začnu popisováním těch monster a právě taky vám řeknu, z jaké mytologie pochází. Většina teda pochází ze slovanské mytologie, ale nejenom ze slovanské mytologie teda. A úplně na závěr vám řeknu nějaký jako svůj názor na druhou sérii, jestli se mi líbila, nelíbila a tak dále. Já teda jsem četla jenom v podstatě první 2 knížky, jsem teď v půlce 3. zhruba. A kdysi dávno jsem jako trošku hrála i tu hru. A to už je hodně dávno. Kdysi víc než 6 let možná, když to vyšlo. Což už je hodně dávno. Takže jako jsem tak říkajíc, dejme tomu fanoušek té série, tak nějak. A to je asi všechno. Začneme, ať tady nemluvím to 3 hodiny jenom jako na úvod. Tak jo. Takže já bych začala netvorem, který teda vlastně úplně ani netvor nebyl, ale seznámili jsme se s ním úplně na začátku. A to je muž, který se jmenuje Nivellen. A my vlastně ho potkáme úplně na začátku, nevíme jako jestli je to monstrum, není to monstrum. Moment v tom seriálu ho vlastně Zaklínač už znal, že jo? Ale myslím, že v knížce ho ještě neznal. Nejsem si jistá teď úplně. A to je jedno. Takže Nivellen teda je takový chlupatý netvor. A my se dozvíme, že vlastně se stal netvorem z prokletí kněžky, když zlikvidoval nějaký ten chrám a tu kněžku znásilnil. Jediné, co mě napadá ještě, co bych němu řekla teda, tak v tom seriálu neřekli, že on vlastně tak trochu vyrůstal v prostředí, který ho dost ovlivnilo právě, aby potom začal páchat zlo. Protože jeho děda a vlastně jeho otec byli, dejme tomu, lídři nějaké jako gangu, bandy hrdlořezů, dejme tomu. A on vlastně následoval jenom jejich stopy. Ne, že by ho to ospravedlňovalo, ale dá to trochu do kontextu toho jeho příběhu. No a jinak teda nenašla jsem jako žádnou postavu z mytologie, která by mu byla podobná, která byla jim inspirovaná. Jediné, co mě napadlo, byla pohádka Kráska a zvíře teda. To zvíře, dejme tomu, že jo. Jdeme dál, pak jsme se setkali s Bruxou. A Bruxa je vyšší upírka, která nabývá podoby ženy, nebo taky netopíra. A má dost jako ostré tesáky, drápy a saje krev. Logicky. Dokáže taky vydat zvukovou vlnu, která omračuje protivníky. A některé mají i slabou telepatickou sílu. A většinou loví hezké mladé muže a vysávají jim krev. Na náboženské symboly nereagují, stejně jako nejsou alergičtí na česnek. A většinou teda vypadají jako krásné dívky, takže se jim můžete splést s nymfami. A potom na vás zaútočí. Já teda předpokládám, že jste viděli tu druhou sérii, pokud se díváte na tohle video, pokud ne, tak je to jedno asi. Ale my se teda dozvíme potom, že vlastně ta upírka skutečně dokázala milovat Nivellena a on ji musel zabít, aby se zbavil toho prokletí. Víc k ní asi nemám co říct, ona tam fakt
se objevila jenom v jednom díle. Jinak je asi jasné, z jaké mytologie sešla, z jakou mytologii byla inspirována, protože právě v Evropě, jako v Rumunsku, Bulharsku, ve východní Evropě, právě vznikly během středověku legendy o upírech, kteří sají krev. Tak, jdeme dál. Tohle nejsou tak zajímavé postavy, bych řekla, takže jdeme dál. Pak jsme se setkali s Leším. To je tedy lesní démon, který je ochránce lesa. A ve hře, nebo v knížkách myslím, že taky vystupuje. A je tedy spíš zobrazován s lebkou místo hlavy a s pařáty. V seriálu tedy vypadá spíš jako chodící strom jenom. A většinou byste ho zahlédli jenom pokud byste v lese zabloudili, takže není zas tak útočný. A tahle postava byla inspirována teda východoevropskou mytologií, konkrétně postavou nebo monstrem zvaným Leží, nebo také Ležovikem, Lasovikem, Polisunem nebo Mochovikem. Jo, to jsou různé názvy, což je v podstatě lesní démon, který se k lidem chová zlovolně. Někdy taky vypadá spíš jako čert, má ocas, je chlupatý a někdy obklopen smečkami vlků nebo medvědů. A je to teda opatrovnické božstvo. Někdy má také manželku, které se říká Ležanika. A děti, což jsou ležonky. U nás v Česku bych řekla, že máme ekvivalent hejkala. Já bych řekla, že hejkal je takový jako míň zlovolný. Řekla bych, že čím víc jako jdete na východ v Evropě, tím jako zlovolnější tenhle lesní démon je. Řekla bych, že u nás hejkal je spíš duch lesa, jo. Taky opatrovník lesa, ale není tak zlý. Tak jo, jdeme dál. Pak taky jsme se setkali se Skolopendromorfem, což je ta obří stonožka s tou zvláštní rohatou hlavou. A tohle je postava, která se vlastně ve hře vůbec neobjevuje a v knížce jenom tak jako zmíněná. A v seriálu ani není nijak pojmenovaná, protože právě to má být nová stvora vytvořená Siri. V knížce myslím zmíněno, že chovají triády z lesa Brokilon, které potom vysílají na lidi, aby se jim nějak mstili, protože oni nesnáší, triády nesnáší lidi, protože jim ničí jejich les. A vidí nepřítele v každé živé bytosti. Úplně mi nenapadlo, z které mytologie by tohle mohlo pocházet. Přece nám je to nová postava vytvořená seriálem taky, takže pravděpodobně jenom vytvořili příšeru, která prostě vypadá děsivě. Určitě byla inspirovaná jako reálnými stonožkami, ale to je tak všechno. Pak jsme se taky setkali se Zeuglem a nevím zase, jestli je pojmenovan v tom seriálu, což je stvoření, které se přizpůsobilo životu v lidských osadách a živí se odpadky a nečistotami, které produkuje město. Ze začátku je jako neškodný, ale čím víc roste, tím nebezpečnější je a potom útočí i na živé bytosti nebo člověka. V seriálu teda jsme viděli jenom pár chapadel, myslím, že jsme neviděli přímo jeho hlavu, že já vám sem dám obrázky samozřejmě. Zase tahle příšera z žádné mytologie jako nepochází, je to spíš jako moderní příšera, která ukazuje, že není dobré ničit životní prostředí, jo, protože ze začátku jako to není žádný problém, ale čím jako déle se ničí životní prostředí, tím větší problém to pak je. Tak, pak jsme se taky setkali s Černobogem, nebo taky Černobohem, a ten teda v seriálu vypadal jako obsidianový drak, zase byla to nová postava. V knížkách ani ve hře se vůbec neobjevuje.
o ní neměl vůbec ani nejmenší ponětí. Vyskytuje se třeba například i v knížce, myslím, že i film Američtí bohové Neila Gaimana. Černobog je teda nějaký slovanský bůh, který má být stělesněním zla a špatného osudu, pochází právě z Polabí, takže tady jako taky u nás z Česka. A už je zmiňovan ve 12. století Helmondem z Posau, ale spousta vědců neví, jestli skutečně takový bůh v té době neexistoval, ale jestli v něj lidi věřili, protože ty nálezy, co se našly, jsou takové jako trošku podezřelé, dejme tomu. A nic jako moc neprokazují. Jinak jeho protikladem by měl být bůh Bělboh, nebo taky Bělbok. No, lidi věří, že tyhle bohové vznikly pod vlivem křesťanství jako bůh, ten dobrotivý, hodný, což je Bělbůh, a ďábel, což by byl Černobog, nebo Černoboh. Tak, jdeme dál. Pak jsme se setkali s Baziliškem, kdy vlastně jak se jmenovala, Voleth Meir, myslím, ta nesmrtelná matka vyvolala, ale on se objevuje i normálně jako v knížkách ve hře, takže Bazilišek se považuje za krále zerikánských pustin. A tato bestie nenávidí vše živé, je tedy jedovatý a při pohledu na ní každý zkamení a jediný způsob, jak s ním bojovat, je, že mu ukážete zrcadlo a on se lekne svého vlastního odrazu. Teoreticky. Potom jsem tu našla citát, že tomu zaklínači nevěří, že jako nejlepší způsob, pokud teda někdo trvá na boji se zrcadlem, je najít co nejtěžší a co největší a začít to mlátit hlava nehlava. Takže mi přišlo takový trochu vtipný. A většinou se teda objevuje v temných a vlhkých místech. Jinak Bazilišek teda původem pochází z řecké a římské mytologie a většinou by se ho nalezli na poušti, protože jinak by zpustošil jakoukoliv jinou krajinu. A proto se právě jeho domovskou zemí stala Kyrenajka, což byla římská provincie, která je v dnešní Libii. Jeho dech rozbíjí skály a spaluje trávu a je právě nejjedovatějším tvorem vůbec. Tak. A taky dokáže svým pohledem zabíjet. A říká se, že je tedy král hadů, protože na jeho syčení reagují veškerý hadi a poslouchají ho. Tak, už jsem se zmínila o teda Voleth Meir, což je tedy nesmrtelná matka. A tohle je zase postava, která je úplně nová v tom seriálu. V knížce ani ve hře prostě neexistuje. Já jí budu říkat nesmrtelná matka, protože Voleth Meir se mi říká strašně blbě. Takže je to tedy démon, který se živí bolestí a obecně na sebe bere podobu starší ženy, ale tuhle podobu dokáže měnit podle toho, s kým zrovna mluví. A pak jsme se dozvěděli, že je součástí divokého honu. A stejně jako ostatní monstra se objevila během konjunkce sfér, což v podstatě, myslím, že i v seriálu to vysvětlovali jako kdy se několik dimenzí prostě střetlo a spojilo, dejme tomu. A první zaklínači byli najati, aby ji pohřbili v jejich jíži. Tahle postava bych řekla, že pochází právě taky ze slovanské mytologie, protože hodně připomíná Babu Jagu, kterou asi všichni známe. Právě taky tím, že ona je v chýši s baziliškovýma nohama a ve slovanské mytologii ta chýš má většinou kuřecí nohy. A myslím, že i přímo jste jí museli zavolat jako chalubo, otoč se zády k lesu a čelem ke mně, což taky ve slovanské mytologii je způsob, jak ji zavolat. Nehledě na to, že se tam objevily 3 postavy ve snech, což údajně je tedy odkaz na ruskou
Basilisa, ve které se objevují právě 3 jezdci nebo rytíři. Bílý jezdec, který se zjevuje na úsvitu a zvěstuje den. Červený jezdec, který se objevuje v poledne a zvěstuje slunce. A černý jezdec, který se objevuje na konci dne a zvěstuje noc. Tak. Poslední příšerej monstrum je divoký hon. A my jsme se s ním setkali spíš jako jenom v nějakých vizích, ale divoký hon je teda průvod přízraku a přeludu, kteří se objevují na nebi a zvěstují válku nebo přírodní katastrofy. Divoký hon vede král honu, který je vtělením smrti. Divoký hon většinou nepotřebuje bojovat, protože je tak děsivý, že všichni před ním utečou. A zase vám tady ukážu obrázek. A právě jejich cílem je si brát lidské otroky do jejich země, aby jim sloužili. Divoký hon tedy pravděpodobně pochází ze severské mytologie, z germánské, a taky se objevuje ve slovanské a keltské mytologii. A říká se mu tedy divoká honba, nebo taky štvaní. A je to označení pro skupinu demonického průvodu, kteří většinou obsahují jako duše zemřelých, lovců, duchy vojáků, lesní víly a často je taky doprovázen psy. A většinou tedy vůdce honby je buď to třeba Odin, nebo král Artuš, nebo nějaká jiná jako dost silná osobnost, dejme tomu bůh, král a tak dále. A co mě osobně přišlo zajímavý, je, že tyhle pověsti se objevují i v Čechách. Ne úplně na Moravě, ale zase jako kolem Labe. A především tedy v okrajových lesnatých oblastech. A honba má zpravidla teda podobu vojska mrtvých, kteří se objevují na dušičky nebo štědrý den, kdy se cvičí ve zbrani, hodují u ohně a okolo půlnoci táhnou za doprovodu bubnů. A spatřit divoký hon je zase jako známka buď to války nebo neštěstí. Většinou ten, kdo ho spatřil, tak zemřel. Tak, to je všechno. To jsou všechny monstra nebo přízraky, dejme tomu, z druhé série Zaklínače. Já teď teda úplně na závěr bych vám řekla nějaký názor. Já jsem byla z druhé série trošku zmatená. A to právě proto, že oni slibovali, že budou hodně jako se držet předlohy knížek nebo dejme tomu i hry. Což teda v druhé sérii se úplně nestalo. Už jenom tím, že vlastně série má schopnost vytvářet nové příšery tím, že ječí na monolit. Nebo taky, že Yennefer ztratí své schopnosti, což mi třeba přišlo úplně jako mimo, dejme tomu. Ale takhle, ono není špatný, když se odkloníte od knižní předlohy, ale musíte to udělat dobře. A já se trochu bojím, aby jsme to neměli jako druhou hru o trůny, kdy vlastně potom už neměli knižní předlohy, že museli si to vymyslet. George R.R. Martin teda pořád, myslím, že byl jako konzultant, pořád jako jim radil, až teda na 8. sérii. On původně chtěl 10 sérií, ale oni se to rozhodli utnout prostě 8. sérii a byla to katastrofa. Jo. Netflix je známý taky tím, že oni ruší každou druhou sérii a já upřímně se bojím, že si trochu ukousli moc velkého sousta se Zaklínačem. Já myslím, že ve druhé sérii tak trochu chybí taky to profesionální vyprávění příběhu, protože svět Zaklínače je prostě nesmírně složitý a není úplně jednoduchý všechny tyhle informace zakomponovat do seriálu. A oni se rozhodli prostě každou chvíli tam cpát nějakou vizi. Já nevím, jestli jste si to taky všimli, ale prostě veškeré jako informace, většinu informací jsme se dozvěděli právě přes tyhle vize, což mě
prostě ví, co chce sdělit, ví, jak ten svět funguje. Na druhou stranu seriál je vždycky psaný prostě skupinou scénáristů, kdy někdy ani třeba nemusí pracovat na celé té sérii. Určitě třeba nepracovali všichni na té první sérii. A tak se dost často může stát, že pokud si začnete vymýšlet nové věci, tak se do toho zamotáte a začnete vymýšlet nesmysly. A právě tohle není samozřejmě problém, pokud nemáte už fanouškovskou základnu, která prostě ví, jak ten příběh má být, ví, co od toho mají očekávat. A tím, že do toho začnete motat jako spoustu nových věcí, tak si dost jako tím můžete tu fanouškovskou základnu znepřátelit. Jinak co bych ještě řekla, že Netflix v poslední době tak trochu má problémy a právě tyhle fantasy série vyžadují prostě obrovské množství peněz do kostýmu. Jenom Henry Cavill určitě taky musí být dobře zaplacen a hlavně do efektů, že jo, CGI. A jak jsem říkala, jako Netflix moc se mu nedaří. Všimla jsem si, že Netflix hodně vytváří takové série, které jsou prostě nenáročný na nějaký ten budget, na ten rozpočet. Takže uvidíme, co se stane. Jak říkám, z té druhé série byla jsem trochu jako zmatená, protože i když jsem ještě neměla přečtenou tu třetí, čtvrtou knížku, podle které se to teoreticky má řídit, tak i tak mi to přišlo trošku mimo, dejme tomu, hlavně Yennefer. I postava Yennefer je prostě psaná v seriálu úplně jinak, že si někdy člověk říká, jako co ten Geralt na ní vůbec vidí, když to v knížce je prostě úplně jiná. A to není hereckým výkonem té herečky, podle mě ona jako se to zhostila výborně, ale tím spíš jak ji píšou, protože v knížce je hodně taková jako ani dobrá, ani zlá, prostě něco mezi tím, je silná, řekla bych hodně sobecká a přijde mi, že Netflix prostě nechce takovou ženskou postavu, jako je v knížkách. Nevím proč, myslím, že už jsem řekla všechno, co jsem chtěla. Samozřejmě se těším na třetí sérii, budu ji sledovat i tak dál, čtu ty knížky dál, řekla bych, že se mi čte trošku hůř. Já jsem jako obrovský fanoušek fantasy, prostě už od dětství, ale čte se mi trošku ta knížka hůř než třeba jiný fantasy série, takže mi to jde pomalejš. Já vím, že teď hodně jsem jako říkala kritiku na ten seriál, ale uvidíme, co přinese třetí série. Navíc myslím, že v roce 2022 mají vydat ještě prequel o prvních zaklínačích, myslím právě z dob té konjunkce sfér, spojený sfér. Takže